Já myslím, že to je poprvé na naší fakultě, že je podobný kurz, se tady odehrává. Ano, je poprvé. Jo, říkáme tomu nový cirkus. Že mi to furt přijde takový trochu zavádějící nový cirkus. Myslím si, že vlastně je to dost problém, protože to slovo cirkus hodně lidí jako straší, proto si myslím, že i... A nebo to... láká možná ty nepraví. To se nám zatím nestalo, že bychom potkali nikoho nepravého, naopak zrovna tady se ukázalo, že se nalákali jenom ty praví. Právě, že tímhle tím splavem se i v Zahře a ničí vlastně specifikuje tenhle ten divadelní teďko obor. A právě, že my k tomu slovu cirkus ten odpor jako nemáme, naopak je to skvělý, protože si pod tím představím jako všechno zvláštní, jiný, šílený, schová se za to spousta jako věcí. Takže jenom o to přesvědčit i ostatní lidi, že tu kvalitu to slovo jako má a ta náplň o to víc. Já když se teda podívám hlavně v Plzni, protože děláme festival nového cirkusu a vlastně divadla, hudby a tak, žon globalizace, tak tam vidíme od malých dětí až po babičky s dědečkama, takže bych řekla, že to prohřízlo celý to spektrum. Mm-hmm. A asi musí to být lidi, kteří se zajímají o něco nového, alternativnějšího než klasickou operu. Mm-hmm. Takhle bych to shrnula, že případně moje babička by určitě nešla na nový cirkus, kdybych ho já nedělala. Ale myslím si, že osloví každého, když ten člověk tomu dá šanci. A vlastně na tom to celé stavíme, že se snažíme lidem, jako tady v Plzni, ukázat malá větší vystoupení a hned na to vlastně jsme si založili nový cirkusové centrum, kde si tohleto všechno mohou vyzkoušet, jak nárazovým workshopem nebo pravidelným kurzem. Mm-hmm. I to se my se snažíme dostat do škol, aby formou nového cirkusu se vyučovala tělesná výchova a tím ty děti opět nakopla k tomu, aby sami sportovali. Já si myslím, že je to dost individuální a o té motivaci. Že hodně lidí si říká, že takový není, ale když má tu správnou motivaci a chce, tak vidím vystoupení třeba právě našich kurzistů, kteří tam přichází a myslí si o sobě, že jsou dřeva. A takhle se prezentují. Odchází a jsou třeba s výborným představením, kde naopak zapojili vlastní invenci a toho pohybu dali daleko víc, než vlastně ten lektor jim předal během těch hodin. Tak přeju hodně úspěchu. Děkuji, děkuji.